Kontrolní vysílání na 24 pokračuje i po půl 12. Vítám vás u něj. No a začínáme pohled do britských médií v souvislosti s rozborem nových informací, které se týkají britského skandálu s odposlechy. My už jsme se o tom bavili s kolegou Janem Zikou po 9. hodině v 9.17 pohledem do zahraničních novin. Teď pokračujeme pohledy na zahraniční servery. Já nevítám tě tady. Dobrý den. Takže co je nového? No tak třeba na BBC, které tady vybírám dnes, britští poslanci mají poslouchat vysoce postavené představitele policie, metropolitní policie, a ti mají především zodpovědět zákonodárcům, zda třeba to vyšetřování v roce 2007, poté co byli zatčeni někteří z těch novinářů nebo ten soukromý detektiv Glenn Mulcair, tak jestli nedošlo předčasně k ukončení toho vyšetřování právě proto, že se policie snažila zahladit a vylepšit si hlavně svůj vztah tehdy s News International. No a poslance zároveň tedy zajímá, kdo byl vlastně, kdo do toho mohl být zapojen, kdo o čem věděl a také proč vůbec selhalo i toto původní vyšetřování těch odposlechů v roce 2005. Jaký je teď postoj News International a News Corporation, protože ráno jste naznačoval, že by dokonce mohla odejít z Velké Británie. Změnilo se to nějak? Tak to se nezměnilo. News International nadále trvá na tom, že chce spolupracovat při vyšetřování celého toho skandálu. Na druhou stranu News Corporation, zejména v Americe, tvrdí dokonce, že News divizi, to znamená tu divizi zpravodajství, by mohla celou pustit, prodat a tím pádem vlastně odejít vůbec z britského trhu. Takže to je jistě také velmi zajímavé. Agentura Bloomberg, tak ta teď píše o dluhových problémech Itálie. Dá se v nejbližší době čekat nějaký posun na řešení na úrovni eurozóny? Tak, jak jsme slyšeli před chvílí, tak zatím to tak nevypadá. Druhé kolo jednání, nebo další kolo jednání a hlavně tedy o pomoci potenciální Řecku, o tom dalším programu na odkup problematických dluhopisů, a to by se hlavně týkalo Řecka. No, ale zatím rezolutně tedy odmítlo Německo, to trvá a situace ale teď samozřejmě nabývá i na závažnosti, třeba i s tím, jak se vyvíjí trhy. Včera dramaticky propadaly indexy, i dnes to pokračuje, euro je na jedních z nejslabších úrovních, takže to je jistě také nepříliš dobrá zpráva, která dále uruguje nějaký další postup. Doplním teď aktuální informace, která přišla. Pražská burza dopoledne klesla, následuje tedy evropské trhy. Ano, přesně tak. Teď portál televize CNBC, ta rozebírá také evropskou dluhovou krizi, zaměřuje se zejména na Řecko. O čem tedy píše? No, tak poměrně se zajímavou zprávou přichází z dnešního transkriptu, tedy přepisu jednání. Vychází, že zástupce ministra financí řeckého prohlásil, že ta privatizace, která byla mimochodem podmínkou pro ten pomoc,
pomocný balíček od Evropské unie a Mezinárodního měnového fondu, takže s tou privatizací to zdaleka nebude tak žhavé a hlavně, že vůbec nemusí být, protože především od ty státní podniky teď ze strany investorů vůbec nemusí být zájem. Tak to je šokující. Mm-hmm. Wall Street Journal píše o světovém obchodním centru v New Yorku. V jaké souvislosti? Tak je to v souvislosti té samozřejmě, že při 10. výročí, to bude 11. září 2011, bude znovu otevřeno už to nové, ten nový monument 12. září, potom bude to otevření pro veřejnost, bude mít veřejnost poprvé mít možnost vidět třeba ten nový monument, třeba tu fontánu, kterou tady vidíte, propadlou velmi unikátní, která bude právě na místě těch bývalých mrakodrapů, vzniknou tam i další nové budovy, ale ne tedy na místě. A teď už se na to díváme dokonce přes celou obrazovku. To je právě to staveniště. Tady jsou to fotografie ještě z konce června a s tím také souvisejí. Stihne se to? No, tak jestli se to stihne, to jsem chtěl říct ty obavy, protože všímáte si tam opravdu takhle to na tom staveništi teď trochu vypadá. Já jsem tam byl před několika týdny, stále se tam pohybují ještě stavbaři, takže jestli se to stihne, no prý ano, ale zatím ta nervozita trochu teď narůstá, protože stihnout se to musí. Děkuju, to byl Jan Zika.